Se mnou ve studiu je doktor Michal Zábrocký z kliniky ORL a chirurgie hlavy a krku první lékařské fakulty Univerzity Karlovy a fakultní nemocnice v Motole. Tak vás tady vítám. Dobrý den. Dobrý den. Budeme spolu slavit Světový den hlasu, ale ještě než se budeme věnovat ušlechtilému nástroji v našich hrdlech, tak mě zajímá, co vás jako ORL specialistu na lidském hlasu nejvíc baví. Nejvíc mě baví asi to, že se s ním člověk může mazlit i ve chvíli, kdy ty pacienty vyšetřuje a kdy vlastně je léčí a je naprosto neskutečně zajímavé, jakým způsobem vlastně se dají lidé, kteří mají nějaký hlasový handicap, potom vrátit zpátky do těch sociálních kontaktů a vlastně se daří uchovávat jejich vazby i po onemocněních nebo léčbě onemocnění, při kterých o ten hlas úplně přijdou. To by mě zajímalo, kdybyste mě léčili, jak byste se mazlil s mým hlasem jako profesionál. No, to spíš jde o to, že to máte naposlouchané za ta léta, která vlastně pacienty vyšetřují, tak vlastně už ode dveří slyším, co asi se tak jako může s tím hlasem dít, v jakém stavu hlasivky jsou. A vlastně potom se snažíme, abychom nějakými jako velmi jemnými kroky a úpravou třeba jejich zvyků, hlasových návyků, tak abychom je dostali zpátky do kondice, kdy vlastně s tím hlasem nebudou mít problémy a stejně jako zdravý člověk potom nebudou hlas vnímat jako něco, co musí řešit, ale je to něco naprosto přirozeného, co prostě funguje od rána do večera, aniž by na to museli myslet. Existují lidé, kteří mají nakřáplý hlas sám o sobě, aniž by potřeboval léčit? No, ono to je dost individuální a já si myslím, že to vlastně je otázka toho, jak ten pacient nebo vůbec kterýkoliv jedinec k tomu přistupuje, protože určitě někdy ten hlas, který je nakřáplý, tak může fungovat velmi dobře, tomu člověku nějak nepříjemně život a vlastně je to svým způsobem i hezké. No, někdy se říká třeba Španělé, takhle mluví, nebo zvlášť Španělky, mají velmi často uzlíčky na hlasivkách a zní to, bych řekl, až sexy. Je to sexy. Takže to tak je, že ne všechny hlasové patologie se nutně musí léčit, nicméně určitě pokud dojde k nějaké změně v tom hlase, která je náhlá a která přetrvává nějakou dobu, tak to stojí za to, aby ten člověk potom pátral, proč to tak bylo a aby se na ně někdo podíval a ty hlasivky vyšetřil. Co našemu hlasu nejvíc škodí? Nejvíc mu škodí ty nepříznivé faktory z okolního prostředí a potom jeho nadužívání nebo nesprávné užívání. Takže když se to vždycky shrnuje do těch několika bodů, tak to, co vlastně nám škodí asi nejvíc, to, co všichni vnímáme jako negativní faktor, tak je kouření. Tak i pasivní kouření, když budu v místnosti, kde bude hodně. I pasivní kouření a to pasivní kouření je zvlášť nepříjemné, protože to je něco, co vlastně vy dělat nechcete. Jo? Když kuřák kouří, tak to dělá o své vlastní vůli. Pasivní kuřák je k tomu většinou donucen. Tak to je jeden z těch hlavních faktorů. Potom je důležitá určitě hydratace, takže když se nestaráme úplně o svůj pitný režim, tak ty hlasivky se nám vysušují a nefungují taky úplně dobře. No a potom je to užívání a nadužívání hlasu, které ve chvíli, kdy máme třeba nějakou neúplně správnou techniku hlasovou a jsme exponováni jako hlasový profesionál nebo hodně mluvíme, ale to se týká třeba i učitelů, tak potom mohou vznikat patologie, které se vlastně na těch hlasivkách mohou podepsat i dlouhodobě, že to jsou takové hlavní faktory. Nejčastější patologie, o které se asi laická veřejnost dozví, je takzvaný uzlík na hlasivkách. Jak to vypadá? Mám si představit, že tam bude opravdu uzel? No, není to úplně jako uzel na niti, ale vypadá to jako takové stluštění malinkaté, které je vidět na hraně té hlasivky, které je většinou někde ve střední části té hlasivky. A ten uzlík, já to vždycky vysvětluji pacientům, že to je něco jako mozol. Když se vám udělá při práci na zahradě mozol na ruce, tak něco podobného je to na té hlasivce a on vlastně není tak elastický jako to okolí a brání kontaktu s tou druhou hlasivkou a potom vlastně velmi významně promluví do kvality toho hlasu, který potom se stane takým jako hrubším, bitonálním. Takže vypadá skutečně jako takový malý hrbolek. A pak přichází léčení, hlasový klid. Hlasový klid, no to je vidět, že jste už nějaké zkušenosti získala s tímhletím. Já mám, pane doktore, s hlasovým klidem věčné potíže. Ano,
Ano, ano, ale tak je to jedna z těch jako velmi důležitých a doporučovaných součástí léčby. U těch uzlíků je samozřejmě důležitá reedukace hlasová, to znamená, že ten člověk, který takovýhle problém má, tak musí projít novým zaškolením, kde se naučí správně dýchat, zrelaxovat, tak aby využíval ten hlas bez přílišného napětí okolních svalů a taky musí umět si odpočinout. To znamená, že třeba i pro učitele ve škole je důležité, aby o těch přestávkách potom skutečně ten hlas nechali odpočinout. Stejně jako ostatní svaly v těle se nám ty hlasivky unaví a stejně tak, jako bychom nedokázali 8 hodin v kuse na kole, tak stejně tak si musíme odpočinout i od toho mluvení. Já se ještě vrátím k tomu, co jste říkal o té škodlivosti kouření. Slyšel jste někdy Valerii Zavadskou? Slyšel, já ji docela dobře znám. Má krásný hlas, že jo? Má krásný hlas. No, my jsme to spolu s ní, já doufám, že teda neprozadím žádné tajemství, ale několikrát řešili. Ne, protože ona kouří, ona to veřejně to o sobě říká. Ano, takže... ano, ale myslím si, že už teďkon se ta situace i z tohoto pohledu vlastně u všech jako exponovaných herců zlepšuje v tom, že třeba i ty vaporizéry mohou jako znamenat určité zlepšení kondice toho hlasu a ona skutečně vlastně na tom hlase změny má i na hlasivkách, ale zase jí to dělá ten hlas tím jako typickým a pokud to nepřekročí nějakou neúnosnou mez, tak ona vlastně jako tuhle kvalitu hlasu svým způsobem potřebuje, aby měla tenhle ten takový jako hlubší tón a zvuk, který má, takže ona se zase úplně nemůže zbavit své hlasové patologie. Takže vám to jako lékaři nevadí? Nicméně se bojíte, že jednou dorazí s nějakou ošklivou chorobou. No, ono k hlasovým profesionálům a zvlášť hercům, kteří vlastně mají takovýhle jako bohémský styl života, tak je potřeba přistupovat jako hodně individuálně a já samozřejmě takovýhle zlozvyk, jako je kouření, nedoporučuji a chtěl bych, aby ti pacienti nekouřili. Nicméně pokud kouří, tak samozřejmě to neznamená, že se o ně dál nebudeme starat. Ale je potřeba je potom kontrolovat a každý člověk obecně, který kouří a který kouří jako skutečně více, znamená víc než 10 cigaret denně vykouří a má určité hlasové problémy, tak by určitě měl být pravidelně kontrolován, aby náhodou někde něco nevzniklo. Bavili jsme se o rehabilitaci hlasu. K té rehabilitaci dochází nejčastěji po těch v úvozovkách uzlících na hlasivkách, nebo jsou ještě jiné nepříjemnosti, které mohou člověka stihnout? No, když teda úplně přeskočíme rakovinu hlavy a krku, což je speciální kapitola. No, já myslím, že k rehabilitaci hlasu dochází vždycky ve chvíli, kdy prostě nastane nějaký hlasový problém, který se dá řešit buď to konzervativně, to znamená, že bez nutnosti operačního zásahu, anebo i v případě, že se teda řeší chirurgickým výkonem, který většinou bývá opravdu jako velmi minimálně invazivní, kdy se snažíme těm hlasivkám neublížit a odstraníme skutečně to nezbytné. I v případě, že se teda nejedná o nádorové onemocnění, je to věc, která je běžnou součástí léčby a ideálně vlastně člověk, který třeba nastupuje k takovému výkonu, který ten hlas by měl vylepšit, mu se říká teda fonochirurgický zákrok, tak ten by měl už mít nějakou zkušenost s hlasovou rehabilitací, aby potom zpátky nenaskočil do toho vlaku, který jede špatným směrem a který ho přivede zase znova k recidivě těch obtíží, které měl. Fonochirurgický zákrok znamená, že mi vylepšíte hlas? No, je to definice, která je obecně vždycky udávaná. My to takhle říkáme studentům medicíny, že to je vlastně zákrok, chirurgická technika, která by měla minimálně uchovat a spíš vylepšit kvalitu hlasu. To znamená, když má někdo třeba nepříjemný hlas nebo má nějakou hlasovou patologii? Já si to neumím představit. No, ano. Neslyším to vlastně. No, je to tak fonochirurgický zákrok je vlastně jakýkoliv, který vlastně třeba u pacientů, kteří mají například polyp na hlasivce nebo ty uzlíčky vede k tomu, že se ta tkáň nadbytečná odstraní a ten hlas se tím vlastně vylepší. Ale stejně tak vlastně do téhleté kategorie výkonů spadají i výkony, které provádíme k tomu, abychom ten hlas nějakým způsobem změnili, jako je třeba u té transgender populace, kdy se snažíme změnit vlastně tu základní frekvenci a posunout ji výš nebo níž. To se dělá jak? To se dělá mnoha způsoby. Já vím, jak se to dělalo v pohádce o vlkovi, tam je to naprosto jasné. No, to se dělá mnoha způsoby. Já teda musím určitě uvést, že základem těch změn jako je spíš na začátku konzervativní a hormonální léčba, ale pokud už dojde na ten chirurgický zákrok, tak se vlastně tak principem těch operací je změnit napětí, hmotu nebo objem těch hlasivek, aby vlastně mohly fungovat v tom jiném frekvenčním rozmezí, které je typické
specifické teda pro ten zvolený gender, pro to zvolené pohlaví. A můžeme jít tedy nahoru i dolů v podstatě? Můžeme jít nahoru i dolů, ono je to pro nás jednodušší, pokud se bavíme o chirurgii směrem nahoru než dolů. Když se budeme bavit o něčem, čemu laická veřejnost běžně říká slavík v krku, co to je? Slavík v krku je vlastně běžně používané označení pro někoho, kdo podstoupí takzvanou totální laryngektomii, což jsou výkony, které jsou nesmírně rozsáhlé a které vlastně jsou takovým posledním řešením pro pacienty, kteří mají velmi rozsáhlá maligní onemocnění hrtanu nebo toho souvisejícího traktu polikacích cest, hypofaringu, a v té chvíli vlastně je potom nutno odstranit celý ten orgán, ve kterém hlas vzniká a je vyvedena trvalé průdušnice směrem na krk a vyšita ke kůži, a protože ten pacient nemluví, tak se z toho se tomu z nějakých jako zvláštních historických důvodů říká slavík. A když se z toho ozývaly takové sýpavé zvuky, ano. Ale vy už máte protézy. My máme několik možností, jak pacientům po tomhletom typu výkonu vrátit hlas, vrátit možnost komunikace. Z těch, které, když jenom vyjmenuji, tak je to electrolarynx, což je taková baterčička vibrující, která se přikládá na kůži a rozezvučí ten vzduch, který je uvnitř polikacích cest a vzniká tím hlas, který je takový nepříjemný elektronický. Potom to je jícnový hlas, při kterém vlastně vzniká ten hlas tím, že pacient poliká vzduch, dostane se mu do jícnu a potom, když ho vypouští ven kontrolovaně, tak dokáže vlastně artikulací využít ten vznikající zvuk pro to, aby mohl se dorozumět. Ale pro nás ta hlavní metoda, která si myslím, že je standardem současné chvíli pro léčbu těchto pacientů, tak je hlasová protéza, což je taková malinkatá spojka, implantát, který je většinou ze silikonu. Je to vlastně taková dutá špulka, která má dvě manžetky a ta se umístí mezi polikací dýchací cesty a při ucpání toho otvoru na krku na dýchání, tak ten vzduch, který vydechujete, tak rozezvučí sleznici v oblasti polikacích cest, takzvanou neoglotis, a vznikne zvuk, který je velmi, bych řekl, přirozený, a protože to zabarvení je podobné, tak je i podobný tím zabarvením tomu původnímu hlasu pacienta. Michala zajímá, má dva dotazy. Pokud přijde člověk o hlas, co se v těle stane? A druhá věc je, může se naučit člověk zpívat, pokud zpívá falešně, ale to si myslím, že s hlasivkami úplně nesouvisí. No, ale je to spíš o tréninku. No. Já, když vezmeme teda tu první otázku, tak pokud přijde ohlas pacient, tak to je samozřejmě možno rozdělit asi na dvě různé kategorie v té odpovědi. Ta první je taková, o které jsme mluvili, kdy pacient vlastně přijde z nějakého důvodu o hrtan celý a nemůže mluvit vůbec, nemá ten orgán, ve kterém hlas vzniká, tak tam jsme si říkali, že vlastně neexistuje vlastně žádná vibrační orgán, ve kterém by vlastně ten hlas normálně vznikal. Ale pokud se na to podíváme tak, že přijdete o hlas krátkodobě, například při viróze, když máte laryngitidu, tak tam dojde k tomu, že se vlastně změní mechanické a elastické vlastnosti těch hlasivek, které se nerozvibrují při tom pokusu o to, že chcete teda říci vyloudit nějaký tón a ten hlas potom vás neposlouchá a vy musíte vlastně velmi zvýšit úsilí a zvýšit intenzitu a napětí svalu, abyste vůbec dokázal nějakým způsobem promluvit. Takže to jsou vlastně spíš mechanické věci, které jsou dané tím, že ty změny jsou hlavně na hlasivkách. Když se vrátíme ještě k té náhradě toho hlasu, vy jste říkal, že se nejčastěji používá taková malá věc, takže neumím to úplně pojmenovat, spojka. Řekl jste, ta spojka nahrazuje hlasivky? Jsou to prostě jako nějak, musím představit, gelové provázky? Nebo? Ne, vůbec ne. Ta spojka je skutečně jenom jednocestný ventil. Je to vlastně špulka, která má uprostřed tunílek, kterým proudí vzduch, a na konci v té oblasti polikacích cest je malá chlopeň, která se přiklápí směrem k té protézce ve chvíli, kdy pacient poliká, tak aby mu nevnikala tekutina a strava do polikacích cest, do dýchacích cest a do plic, ale naopak vlastně ten vzduch může proudit do polikacích cest a ten hlas vzniká rozechvěním stěn polikacích cest, čili ten název, termín hlasová protéza je nesprávný, protože v
tomhletom malinkatém protetickém materiálu ten hlas nevzniká. Poznám to, když na mě bude někdo mluvit vlastně protetickým hlasem? No, myslím si, že kdyby bylo zhasnuto a ten pacient měl jako ten kvalitní hlas, takže byste, by vám to znělo jako někdo, kdo je nachlazený a kdo má takovou trochu vlhkou příměst v tom hlase. Ve většině případů může ten hlas být trochu tlačený. Cítíte, že vlastně jako je potřeba větší úsilí, aby vznikal, ale někdy ty hlasy jsou tak jako přirozené, že ve chvíli, kdy toho člověka přímo nevidíte před sebou, nevidíte, že ten handicap vlastně jako je viditelný na něm ze zevnějšku, tak byste to poznávala jako skutečně těžko. Jak se cítí lidé, kterým ten hlas vrátíte? Já si myslím, že to nadšení jako nezná mezí. Ta možnost komunikovat, jít do obchodu a objednat si v restauraci jídlo, tak je taková, že když vás vlastně něco takového vrátí do toho sociálního kontaktu, do toho okolního světa, tak si myslím, že vlastně se zase vám vylepší nálada a přestanete vlastně přemýšlet chmurně nad svým životem. Je to určitě jako velmi pozitivní věc. Ono, když si vlastně se narodila a naučila se mluvit hluchoslepá autorka Helen Kellerová, tak ta řekla, že slepota nás odděluje od věcí, ale hluchota nás odděluje od lidí. A my máme pacienta, který tohleto parafrázoval, kdy vlastně použil stejné spojení, že slepota nás odděluje od věcí, ale neschopnost mluvit nás odděluje od lidí. A tam to jako platí si myslím taky. Tomáše zajímá, píše, snad to není úplně hloupý dotaz. Proč se mi nelíbí můj vlastní hlas, když se slyším v nahrávce? Náplní mé práce je mluvení, ale nejsem si jistý, jestli je tón mého hlasu příjemný. To se většině lidí nelíbí jeho. No, já to mám taky tak a taky mám určité pochyby, když slyším nahrávku svého hlasu. No, je to dané tím, že vlastně my vnímáme jinak tu rezonanci ve chvíli, kdy ten hlas zní a kdy vlastně posloucháme hlas, který aktuálně vzniká a kdy potom ho nahrajeme. Já myslím, že to je věc, která je daná tím, jaké jsme konstituce, jaké máme rezonanční prostory v těle, v oblasti hrudníku, krku, hlavy a je to věc, která se dá jako velmi obtížně ovlivnit. Vy můžete ovlivnit celou řadu věcí, jako je dikce, jako je artikulace, srozumitelnost, pracovat na frázování, ale zrovna to zabarvení se ovlivňuje velmi těžko a myslím si, že člověk se s tím musí naučit trochu žít a zvyknout si na to, ale není na tom nic špatného. Já myslím, že je to úplně normální a vůbec bych to nepovažoval za něco, co by vám mělo vadit. Doktora Michala Zábrockého se ptáte ve vysílání Radiožurnálu, jako třeba Radek, po delším běhu třeba maratonu ztratím částečně hlas. Na krátkou dobu, třeba na půl dne, dá se tomu nějakým způsobem předejít? Dá, ale obtížně. Ono je to dané tím, že vlastně během toho fyzického výkonu nám nestačí dýchání nosem a musíme dýchat i ústy a to relativně dlouhou dobu, jak je tady uvedeno, takže ten hlas, který prochází jenom ústy, tak není dostatečně ohříván, zvlhčován, filtrován a když se dostane na hlasivky, tak samozřejmě dojde k tomu, že jejich povrch malinko vysušuje a ty hlasivky potom projdou změnou, která vede k tomu, že ten hlas se může buď to změnit, anebo ho můžete na nějakou krátkou dobu úplně ztratit. Takže a projevuje se to, teď jsme o tom tady mluvili, například, když to prostředí venku je nepříznivé, třeba když je velmi velký chlad, tak dá se tomu předejít, takže se snažíte dýchat třeba přes nějaký filtr. Třeba jako přes ty roušku. Rouška není zrovna úplně to optimální, ale existují třeba takové ty rukávy, které se navléknou na krk a můžete si ho dát před ústa. Ten se trochu zvlhčí během toho dýchání a určitý vliv protektivní to může mít na to, že ten hlas nestratíte, nebo nestratíte tak dlouhou dobu a samozřejmě můžete třeba pravidelně pít. To je otázka správné hydratace, když se během toho maratonu nenapijete, tak ty tkáně se také vysuší a může to mít vliv na kvalitu hlasu. Zuzana píše, je pravda, že lidé, kteří používají hlas jiným způsobem na mluvené slovo a odlišně při zpěvu, si ničí hlasivky a uvádí jako příklad Kamila Střihavku anebo zpěvačku Leny, kterou jsme taky hráli. No, já si myslím, že to je otázka hlasové techniky a oni určitě nejsou nešťastní, že zpívají tak, jak zpívají a že ten hlas zní tak, jak zní, protože je to něco, co je pro ně jedinečné a určitě i
takovýmhle tónem, zabarvením hlasu a takovouhle hlasovou technikou můžou zpívat dlouhou dobu a nemusí je to nějak v té kariéře omezovat. A ono je to dáno fyziologicky, vy vždycky budete mluvit jiným tónem, jinak používat hlas, když budete mluvit a jinak budete zpívat, protože ten organismus a evolučně to tak vždycky dané se snaží, abyste na něco, co děláte dlouhou dobu v průběhu dne, jste používali co nejméně energie, aby ten aparát byl co nejméně zatěžovaný, takže kvůli tomu vlastně kvůli nějakému šetření energie organismu, tak tenhle vzniká přimluvený s tou tímto způsobem. A pokud chcete zpívat, chcete, aby se dále nesl, aby byl zvučnější, abyste mohli měnit frekvenci, tak do toho musíte dát víc energie a hlasivky jsou více napjaté a může to někdy vést při některé nesprávné technice k tomu, že tam vzniká patologie, která je viditelná, jako jsou třeba ty uzlíčky, a může to mít i vliv na kvalitu hlasu, která je pro vás slyšitelná, možná trochu zvláštní. Roman se ptá na svoji 4,5letou dceru. Píše, od malinka má chraplavý hlas jako křemílek z pohádky. Při mluvení mluví hodně na hlas a nelze jí to odnaučit. Máme to nějak řešit? Není to úplně od věci se na tohleto soustředit, protože tohleto je typický projev patologie hlasu, která se projeví u dětí, kteří mají takzvanou hyperkinetickou dysfonii. Většinou to jsou takové aktivní děti, které opravdu hodně aktivní jsou i jinak v životě, hodně mluví, snaží se mluvit nahlas, snaží se mít autoritu, snaží se získat pozornost a ta technika tvorby hlasu je nesprávná a může se stát, že se jim postupně vyvinou ty uzlíčky na hlasivkách. Pořád je to řešitelné konzervativně, ale samozřejmě 4,5letému dítěti tohle to velmi obtížně vysvětlujete, musíte s ním dlouhodobě pracovat, ale jako jednoznačně to nemusí být potom příčina dlouhodobých hlasových obtíží v dospělosti. Doporučuji určitě, pokud by ten efekt přetrvával dlouho, tak navštívit odborníka, foniatra, orol lékaře a určitě to probrat, aby bylo jasné, že teda se nejedná o něco, co by mohlo kvalitu toho hlasu ovlivnit na dlouhou dobu. Chci se zeptat na rakovinu krku. Jak poznám, že je něco v nepořádku? No, kdybychom to blíže specifikovali, tak rakovinu hrtanu poznáme tak, že u toho pacienta dojde k nějaké změně většinou v oblasti kvality hlasu, ale protože ten hrtan nemá jenom hlasivky, tak se to může projevit i tím, že třeba člověk hůře poliká. Pokud ale je skutečně nejčastější rakovina v oblasti hlasivek, a to tak je, protože ta tvoří zhruba 55-60% všech případů, tak ta změna skutečně je velmi časná a dojde k tomu, že vlastně se díky růstu nějaké tkáně na těch hlasivkách změní jeho kvalita, ten hlas zhrubne, není tak jasný, není tak znělý. A už tohle to je vlastně situace, která, jak jsme říkali, pokud přetrvává 3-4 týdny, tak určitě je velmi vhodné, abychom zašli k lékaři, abychom byli vyšetřeni, protože právě ty nádory, které jsou v časném stádiu, se nám podaří vyšetřit, vyléčit s více než 80% úspěšností a ty velmi malé skoro se 100% úspěšností, zatímco potom, pokud ten nádor je větší, tak ta úspěšnost klesá velmi významně. Musí se to operovat, nebo se to řeší, dá se to vyřešit i ozařování, chemoterapii? U těch časných nádorů, ať už jsou v oblasti horní části hrtanu nebo na hlasivkách, tak obě dvě tyhle metody mají zhruba ekvivalentní stejnou úspěšnost léčby, nicméně my preferujeme tu chirurgickou, protože ta nám dává ještě možnost nechat si to ozařování vlastně jako takovou možnost záchranou, pokud by se ten nádor měl objevit znovu, nebo pokud by vzniknul na nějakém jiném místě, a většina těch výkonů si v současné době dělá minimálně invazivně endoskopicky pod mikroskopickou kontrolou s laserem, s velmi dobrou kontrolou vlastně okraje toho řezu, čili my jsme schopni odstranit skutečně jenom to nezbytné minimum, abychom zachovali možnost pro ty pacienty, aby dále mluvili jako relativně velmi kvalitním hlasem. Takže pro nás v současné době určitě preferujeme tu chirurgickou možnost léčby těch častých stálí nádorových onemocnění. Nejčastější příčina rakoviny hrtanu, kouření? Určitě, určitě. Je to věc, která se dlouhodobě nemění, tak je to vidět na vývoji
vývoji epidemiologickém karcinomu hrtanu, kdy vlastně nastoupala na velmi vlastně vysokou frekvenci a vlastně v těch minulých letech došlo k určitému zlomu a vlastně ta čísla stagnují a nebo se začínají díky těm protikuřáckým kampaním mírně snižovat, čili kouření jednoznačně a potom samozřejmě taky kombinace s alkoholem. Pane doktore, slovo otorinolaryngologa v den, tedy ve Světový den hlasu, směrem k populaci, která má v hrdle nástroj, o který se třeba nestará, protože to třeba zrovna nepotřebuje, nebo není nutno. No, určitě je nezbytné, aby člověk jako si uvědomil, o co se jedná, o jak jako velmi důležitý a pro nás nezbytný nástroj pro komunikaci to je. A abychom se o něj starali, já určitě velmi negativně vnímám, když třeba se starám o onkologické pacienty, kteří podstoupili nějakou léčbu chirurgickou a ten hlas je zachovaný ve velmi hezké úrovni, v hezké kvalitě a přitom ten pacient vlastně nepřestane kouřit a škodí si dál, protože je to věc, která může samozřejmě ovlivnit jeho osud a může dojít k recidivě toho onemocnění, může vzniknout ten nádor znovu na jiném místě, čili myslím si, že by bylo velmi důležité, abychom mysleli na to, že ten hlas je velmi jemný nástroj, že to je jako Stradivari jeho housle, o které se musíme starat, musíme je udržovat a je potřeba, abychom i drobné změny v tom hlase vnímali a abychom se nechali vyšetřit v případě, že skutečně ty změny přetrvávají delší dobu. Doktor Michal Zábrocký byl dneska hostem Radiožurnálu, tak děkuji za ta slova, děkuji za vaše odpovědi a ať se vám a vašim kolegům daří. Já moc děkuji za pozvání, bylo to moc příjemné a těším se někdy na shledanou. Lucie Výborná od mikrofonu přeje pěkný den, parádní víkend, ať se daří i vám.